Inu dobrá. Patch 10.11, který bude aplikovaný. V první řadě nám teda přidávají 3 nový skiny, což je samozřejmě to absolutně nejdůležitější na celém patchi. Takže Astronaut Poppy, Astronaut Gnar a Bart. Já normálně na skiny nekoukám, ale ten Astronaut Gnar je tak strašně... Oh my god, prostě se na to podívej. To nemá chybu. Tenhle skin nemá chybu. Prostě, to je úžasný. No a teď už teda k buffům a k nerfům, což je to nejdůležitější, hádám. Buffnutý bude Fiddle, Gangplank, Hecarim, Kai'Sa a Lux. To bude, vole, v pohodě. Nerfnutý bude Graves, Janna, Syndra a Talon. A je dobrý zpočátku hnedka říct, nebo říct si, co chápu. Já naprosto chápu a respektuju Fiddle pick, respektive Fiddle buff. Omlouvám se, Fiddle by měl dostat nějaký buff. Hecarim víceméně asi nějaký malej by měl dostat taky. Kai'Sa nesnáším jako čempa, ale chápu, že jí chtějí dát trochu buff, ale úplně neskutečně mě mrdají kvéčko, prostě ten spell mě tak strašně vysírá existenčně, že jestli buffujou kvéčko, tak vole, si narvu kaktus do prdele, protože to je fakt tak vole pain in the ass, tady ten hrdina, když ti zamáčkne to kvéčko do ksichtu. No a Luxku vlastně z nějakého důvodu před pár patchy nerfovali jako, a oni to nazvali teda jenom jako balanční změnou, ale oni prostě nerfli jako. Byl to nerf převlečený jenom za jako změnu, ale byl to nerf jak prase. Gangplanka jsem schválně nezmínil. A to z toho důvodu, že Gangplank má hodně tenkej let mezi tím, kdy je v kompetitivu fakt hodně dobrý. A mezi tím, kdy není skoro vůbec hraný. A Gangplank je podle mě champion, který se teďka v kompetitivu hraje fakt jako relativně... ne tak málo, jak by mohl. A pokud ten buff bude jako signifikantní, pokud bude velký ten buff, to bude znamenat zase Gangplank 24/7 pickban v kompaťáku, jo. Takže tady musí být extrémně opatrní, protože ten hrdina není moc populární a dobrý teďka v solo queue, ale ten hrdina se vždycky hraje kompetitivně. Vždycky si najde cestu zpátky do mety. Dostane jakýkoliv sebe menší buff a hnedka se hraje prostě v 5v5kách kompetitivně, protože scaluje dobře, může pomoct na mapě bez toho, aniž by tam musel portit skrze kanon baráž a zároveň je to prostě high skill ceiling hrdina. Je to těžký hrdina, který když je hraný správně, jak je hrozně nebezpečný. Co se týče nerfů, tak tam je Graves, Janna, Syndra a Talon. U Gravese je to naprosto pochopitelný, stejně jako u Janny. Těhle hrdinové mají brutální winrate solo queue. Graves většinou, když se hraje v kompetitivu, tak je broken. A v solo queue se hraje tak nějak jako částečně furt, ale Graves je hrozně silný teďka v jungli, stejně jako Janna na support roli se v podstatě v solo queue hraje furt a má gigantický winrate. Co se týče Syndra a Talona, upřímně mám v plánu se teďka podívat na winrate Talona, protože nevím, co si o tomhle úplně myslet. Takže když se podíváme tady, tohle je Platinum Plus, tak vidíme Talona, že je hnedka druhej, má 53% winrate. Je to S tier, já vám ho v solo queue furt doporučuji. Když dáme všechny Ela, předpokládám, že mu to moc nedropne ten winrate. Nechme se teda překvapit. A i když jo, je tam, je vidět, že na vyšším Elu je vodost jako cenější. Když se podíváme třeba jenom na Diamond Elo, tady má 54% winrate. Když se podíváme na Master a víc, tak tady ten hrdina je zhruba... Mein Gott, už chápete tu Keanu? Proč si na to stěžuju? Tohle je Master plus Elo, jo. Tohle je Master plus Elo. Tak tam má sice největší winrate Udyr, ale podívej se z jakýho počtu her. Pak Anivia, ale podívej se z jakýho počtu her. Ale tady už ty hry jsou v tisících, kolem 3000 her s Talonem i s Keanu a ten winrate je prostě takovejhle. Jo, to je Master plus Elo tohle. Takže tady vidíte, proč teda Talon evidentně dostává nerf, i když na nižším Elu, na kterým hrajeme my většina, tak teďka aktuálně tak... tak ten hrdina není tak silný. Syndra je pak flex pick, který se hraje jak v kompetitivu, tak v solo queue. Je to hrdina, který nemá v podstatě pomalu žádný counter pick, který by ho ničil. Counteruje Fizz, counteruje Echo a Vladimír, tedy čempové, který můžou koupit Merkurky a vydodžovat jí ultimátku. Další věc, která counteruje Syndru, jsou stopwatche, protože v momentě tě dává Unleashed Power neboli Učko, tak mačkáš stopwatche. Přesto ten hrdina se dá prostě blind picknout, hlavně v kompetitivu, v profesionální hře a dá se poslat na bot, dá se poslat na mid, všude je hrozně dobrý a vlastně nemá jako, ona i když je counter picknutá, tak tu linku neprohraje. Ona i třeba jenom nevyhraje nějak moc, ale neprohraje. A tudíž ten nerf je naprosto zasloužený a naprosto po právu. Pojďme na to. V patchi se nám zároveň objeví Volibear, takže se od zítra můžeme těšit na reworknutýho Volibeara, který ho určitě budeme mít v plánu zkusit. Chtěl jsem ho zkusit na PBE a pak jsem se na to vysral, takže a v podstatě si to vyzkoušíme až na samotném riftu, ok? Jinu dobrá,
Pokračujeme tedy dál. Na novýho Volibera se můžeme těšit už zítra. Měl by mít mechaniku, kdy vypíná věže, takže věže v podstatě nefungujou. Což by samo o sobě mohlo být docela zajímavý. Jsem zdravý. A jak to najde uplatnění v kompetitivu a bude záležet na tom, jestli overall jeho kit bude dobrý nebo ne. Fiddlesticks a jeho pasivka. Time before effigy posing. A jedna vteřina. Dvě vteřiny. Já nevím, co to je, ta vteřina nebo dvě, jako... Oni už tady nepíšou žádný efekt, jenom ze vteřiny na dvě. Ale já teď nevím, co tím jako myslí. Co je tím myšleno? Chápete to někdo? Hrajete někdo fiddla? Já myslím, že to je ty vardy, který pokládáš. Co se na těch vardách mění? Za jaký čas se rozběhne? Nebo já nevím ani, jak funguje ta pasivka, jo? Přímě, já myslím, že to je jenom ta normální varda. A ona, ta varda se vlastně hýbe, že jo? Ona se rozbíhá proti tobě. Tyva, já jsem si to měl zahrát aspoň jednou. Já jsem úplně ztracený v těch spelech. No, nevadí. Pak se když tak k tomu vrátíme. Tam byl v cooldownu, jo? Ty vole, to jsem vůbec nevěděl, že tam je cooldown to rozbíhání. No whatever, to je jedno. Terrify, což je ten nejdůležitější spell, to je samozřejmě pro fiddla ten fear, který funguje, to vím. Buď tak, že aplikuješ fear, anebo fear a damage, anebo aplikuješ double damage. A záleží na tom, jestli a víceméně a soupeř už byl fearnutý z toho, že jsi útočil mimo kombat nebo ne. OK, je tam teda nová pasivka v tom kvéčku od fiddla, že Fiddlesticksovy ability nyní dají Terrify, neboli ten Fear aktivujou. A mezi tím, co Posing as an Effigy. To znamená, že ta hra se mění hlavně kolem té pasivky. Co pak budu muset vyzkoušet, jak bude ten odlišný feeling. A já jsem si totiž říkal, že pro fiddla je potřeba zvednout asi utilitu. Nikoli damage, protože on damage má dost. Nevím, jakou máte zkušenost s fiddlem vy, ale jestli mě v něčem překvapilo, tak je to v počtu poškození, který je schopný vyprodukovat. Ale problém je, že celý ten kit tak nějak je prostě slabší než u většiny ostatních junglerů. Což v tomhletom hledisku se snaží teda napravit a jsem rád, že mu nějak moc extra nebuffujou damage. Bountiful Harvest, neboli to dvojitý Včko, to drainování. Tam byl Minion Damage Reduction, no aby pomalej pušoval linky. A když je to z 60%, vlastně v úhozovkách ta redukce snížená, to znamená celkový damage zvýšený do těch minionů, o 20%. Nejsou to jungle monstra, to znamená, že nebude rychleji farmit jungle, ale bude rychleji pušovat linky. Ať už když ti přijde prostě na gank a potom ti pomůže pušnout, nebo když se bude hrát třeba na midu nebo někde, což si nejsem úplně jistý, jestli bude správně. Takže tak. Je to chodící ultimátka. Fiddle je, ale to byl vždycky upřímně. Takže bude rychleji taxovat midlane. To je asi ten základ, fiddle, jako takovej. Hele, Gangplank a jeho base attack speed ratio increase. Takže a víceméně ten buff, který dostává, je úplně minimální. A jak jsem říkal, a nepředpokládal jsem, že Gangplank dostane nějaký obrovský buff. A asi je to kvůli tomu, aby se mu líp farmilo a vůbec všechno. Trošku to utvoří líp jeho Trinity Force Spike, to je naprostá pravda. Trošku to samozřejmě Gangplankovi pomůže, ale není to gigantický rozdíl. Takže pro Gangplank hráče příjemná změna. Pro ne-Gangplank hráče se s ním nic velkého neděje. Jako se týče Gravese, tak tam je menší přepočet na end of the line. To znamená, že Graves bude mít horší scaling. Je tam bonus attack damage, jak jistě víte, a vždycky tam byl bonus attack damage, pokud se nepletu u Gravese. To znamená, že on nejvíc scaluje s tím, že staví attack damage itemy, proto se staví Graves tak, jak se staví. No ale teď ten přepočet bude u 0,2 menší. Projeví se to teda ne v early game, protože za prvé nemáš nakoupený attack damage itemy a za druhé to přepočetné base damage. Ale v pozdějších fázích to půjde poznat docela dost, zejména potom v mid-late fázích, kdy ten Graves má třeba 13. level a výš, tak na tom kvéčku prostě toho damage nebude tolik. A je to jenom first shot damage, to znamená, že jak se to kvéčko bude vracet, tak ten damage zůstává stejný, ale ten prvotní damage od toho Gravese prostě bude menší. Hecarim, Q-based damage increased, minion damage reduction increased. To znamená kvéčko neboli Rampage a
se týče base damage, tak tam to malinko narostlo, opět, což je příjemný, protože pro Ekarima tohle není jenom combat síla. Tohle je pro něj i rychlost clearu, z jakou clearuje jungle, jelikož rampage on maxuje. A po vymaxování ten damage je tam prostě o něco větší. Tohle to bude hodně příjemný pro Ekarima, hodně příjemný buff. A minion damage reduction v tomhletom hledisku musel být zvednut, aby se Hecarim nevrátil na top lane, protože Hecarim top lane byl docela dlouhou dobu meta, kdy se dokázal hrát v podstatě i díky Homeguards tehdy, bez teleportu a nebo i sklidně s teleportem s Ignitem, ale mohl se hrát úplně v klidu s Ghostem a s Ignitem, protože dobíhal skrze Ečko a skrze buff z báze tak rychle na linku, že v podstatě nikdy nic nestratil a vždycky měl nákup zadarmo. Kromě toho dvojitý Včko a Kvčko mu pomohlo pushovat. Takže a když buffujou ten base damage, aby rychleji clearoval jungle a byl silnější na 1v1, musí tam dát minion damage reduction, tak aby víceméně nebyl lepší tím pádem na midu, na topu nebo kdekoliv. Janna dostává nerf na Zephyr a je to nerf, co se týče scalingu zejména, koukám. A na ranku 1 je ten damage ze Zephyru v podstatě stejný, nebo úplně stejný, a potom už pomalu klesá. S tím, že ve výsledku je to o 20 damage po vymaxování. A je to point click spell, který je prostě hrozně otravný a dává strašný damage, jo. A je pochopitelný, že když stáhnou tady tenhle ten damage dolů, tak Janně prostě klesne win rate. A je otázka, jestli jí bude hrát stejný počet hráčů, nebo jestli někteří Janna hráči se teď na to vykašlou, ale 20 damage na levelu 9 není zas tak zásadní, aby se Janna kvůli tomu přestala hrát, ale hold, někdy ti třeba uteče kill, nebo někoho nedorazíš, nebo prostě prohrajete nějakou 2v2 fakt close, kvůli tomu, že ti tam bude chybět prostě pár damage a to prostě bude mít za následek třeba mírný snížení win rateu. Ono, když to spočítáš, kolik těch Zephyrů za hru Janna použije, tak je to vodost damage míň, který prostě aplikuje, ale tahle balanční změna je prostě hrozně surová, jednoduchá, přímá a je správná, podle mě. OK, a tady jdeme na tu Kaizu. To, že Killer Instinct neboli ultimátka dostává buff na range, víc než v pořádku, aspoň má Kaiza možnost útočit fakt na gigantický range v moment, kdy bude chtít přeskočit a prostě fightit. To mi vůbec nevadí. Kdyby dostala buff na Včko třeba, bylo by to taky super, protože Včko je skillshot, dá se to flashnout, je to prostě těžký to trefit na velký range za Kaizu a v kombinaci s Killer Instinct by to fungovalo skvěle. Ten buff ale samozřejmě přichází na její Kvčko, což je přesně ten spell, kde ona přeskočí, zmáčkne to a jde si udělat kafe. A buď tě to zabije, nebo tě to nezabije. Taková mini Syndra Ultimate je Kaiza Q v podstatě. Buď máš Zonyu, anebo jsi mrtvej v late game. Naštěstí buffou bonus attack damage, což není zas taková tragédie, protože Kaiza se snaží itemizovat spíš raději v pozdějších fázích do toho ability poweru, kdy toho poškození prostě díky tomu dává víc. Ale ty vole, tohle je tak otravný prostě. Proč buffujou ten jedinej, naprosto retardovaný skill, který má? Ona má tak super kit, jako zábavný, i když je to Assassin, AP, AD, vole, Bruiser, vole, Kaiza je všechno, že jo, ale prostě what the fuck, celý ten kit je v pohodě, je zábavný, dává smysl a pak je tam pojebanej, vole, point click sračka a oni to buffnou, ty vole. Tento buff je na to, aby byl AD build viable. Jo, já vím, ona jste, teďka bude pořád asi itemizovat do AP. Já si nemyslím, že tohle pomůže, je to bonus attack damage a jenom o 0,5. To prostě není moc, jako. Ale mě jenom irituje to, že vůbec to Kvčko někdo buffuje. Mě vůbec irituje to, že to prostě někdo dělá, jako. A ti dají plus 3000 damage na Včko. Třeba. Na ranku 1, to neva. To musí trefit, to je super. To mi neva. To je fajn. No co už, nedá se nic, no. Uvidíme, jestli se Kaiza kvůli tomu začne itemizovat teda víc do AD, ale myslím si, že pořád není důvod. Že tenhle buff není dost velký na to, aby ADčko bylo lepší. Ale třeba se pletu, nejsem doktor, vole, nejsem Marksman main. To vám třeba Alda právě v chatu řekne líp, jestli tohle to pomůže, ale myslím si, že ne. Myslím si, že AP Kaiza pořád bude lepší. Overall. Co se týče Lux, nebo jakkoliv chcete, tak ta v minulých pečích dostala nějaký ten nerfíček, tak i teďka chtějí zase nakopnout zpátky. A pokud se nepletu, jak dostala nerf na Kvčku naposled, tuším, že přepočet. To znamená, že oni řekli, hele, my chceme, aby se Lux hrála jako support, což mají všichni marksmeni hrozně rádi, že jo. Mít Lux jako supporta je to nejlepší, co se ti může jako marksmenovi stát. Samozřejmě, pokud to není broken, tak je to většinou úplně na hovno. Jo, že Lux se buď jako support hraje furt, protože je broken,
jako se stalo párkrát už v minulosti, anebo se nehraje vůbec, protože prostě jsou většinou lepší supporti, jo. Její kit je pořád víc jako midlane, prostě její kit je pořád jako víc midlane podle mě než support, jako, a myslím si, že to tak zůstane. A docela dlouho. Takže se pojďme podívat, co jí udělají. Tam detonation slow. Je tam 0,25 sekund po detonaci, nebo potom se dáš jak kdyby damage z druhého zmáčknutí Ečka. A teďka je tam 1 vteřina. To je docela dost. Prostě ty, tam byl takový jako úplně mini slow, který ty dáš v moment, kdy odpálíš Ečko. A tohle je zase asi pokus o to prostě buffnout ten support kit, nebo nevím. Ale tohle je dobrý i na midlane v podstatě, jo. Protože v tenhle ten moment budeš moc začínat Ečkem a pak trefovat ten snare. Což je docela zajímavý, protože vlastně vytváří situaci tady tím letím, kdy Lux, když trefí jeden spell, tak má větší šanci trefit druhý spell. Což není pro Riot úplně standardní, jako v designu. Riot většinou rewardí za jeden trefený spell okamžitě. Jo, málo kdy dává, že jako tvoje reward je, že můžeš landnout něco jiného. Jo, v podobné fázi měl mít kit v podstatě Silas, ale ten se hraje trochu jinak. Že vlastně, když prezentovali Silase, tak ta myšlenka byla taková, že přiskočí a když tě trefí řetězama, tak ti dá slow na to, aby ti trefil řetězy. Jenomže ten hitbox těch řetězů a ta rychlost, kterou to vážeš, je tak strašně rychlá, že dočnout řetězy je pro soupeře i tak těžký, takže Silase takhle hrát nemusí. Ale původně byla taková myšlenka. Vyskočíš, dáš slow a v moment, kdy jsi dal slow, tak můžeš trefit řetězy, chápeš, jo? On se Silas celkově hodně zvrtnul, jo? Ten hrdina, když se podíváte na to, jakýma prošel změnama a jak měl v podstatě fungovat, tak jako je úplně jiný ten hrdina, než jaký měl být. Jo? Úplně jiný. Se měl hrát prostě dost odlišně. A měl být daleko víc scalující ještě než je teď. A to nescaluje vůbec špatně. To nescaluje vůbec špatně. Jo, chtěl bych ještě poděkovat Gumrovi za giftnutý sub. Dokonce za 2 giftnutý suby pro Mailo Vandy. Nebo Mailo Andy, omlouvám se, a Kali, a Tracker dává 2měsíční resub. Děkuju moc, přátelé. Takže tak. Tahle změna je sympatická, uvidíme, jestli to vrátí Lux zpátky do hry, ať už na bot nebo na mid. A v tenhle ten moment ten champion je nahraditelný, kdy byla v podstatě nejlepší, tak když se hrávala aktivně jako support proti některým championům a proti některým jako situacím, nebo do některých situací byla fakt dobrá. A taky v moment, kdy vlastně Zoe byla ještě pořád jako hodně broken, tak se Lux hrávala jako counterpick, kdy v podstatě platí doteď. I po těch změnách, který Lux dostala, že když je proti tobě Zoe a ty vezmeš Lux s klencem, tak ten mi to ovládneš. Je fakt dobrá do Zoe hodně. A Zoe se často i blind pickuje. A zvláště teď, když třeba Syndra dostane... Ojojojojoj! Konečně. Může se to zdát jako malá změna, ale trošku to samozřejmě Syndru znevýhodní. Scatter the Weak, a neboli její Ečko, v tomhle případě bude mít 2 vteřiny větší cooldown, a což samozřejmě zapříčiní taky snížení winrateu. Nejde o to, že najednou dynamika Syndry by byla úplně odlišná a nejde o to, že by se všechno změnilo, ale v podstatě úplně stejným nerfem si prošla Zoe, taky měla 16 vteřin na Ečku, potom jí dali 18, nebo dokonce z 18 jí dali 20, tuším. Byl tam taky 2vteřinový nerf a pamatuju si, že to zahýbalo skoro 1% winrateu, jo, a což bylo úplně gigantický rozdíl, protože tady ti leti hrdinové to většinou spamujou na cooldown v těch fightech. Jo, to spamuješ prostě na cooldown a když to máš třeba o vteřinu později, když vezmeme nějakou cooldown redakci a tak, tak ta vteřina někdy může udělat rozdíl mezi tím, jestli žiješ, nebo i klidně mezi tím, jestli vyhráš fight nebo ne. Takže nerf na Syndru, který zabolí, i když ty víceméně během té základní laning phase to za stolik třeba nepocítíš, tak ten winrate té Syndry prostě půjde malinko dolů. Určitě půjde malinko dolů. Talon a jeho změny. Talon, First Blood Machine, hrdina s největším First Blood Ratiem ve hře, zároveň hrdina, který má gigantický win rate od Platinum Ela a nahoru, jak už jsme mohli zjistit. A skvělej pro prešerování všech linek, roamování, snowballování hry. Velmi jednoduchý hrdina a velmi dobrý do solo queue, doporučuju. A ten dostává teda nerf na kvéčko, mana cost, což je něco, co Talona docela bolí, protože on se víceméně snaží hrát tak, aby jako neměl úplně problémy s manou, pokud možno, a aby se mohl soustředit prostě na rychlej rush, ať už mobility bot, nebo té, jak se to jmenuje.
dírky na letalitu a tady tyhle ty itemy. Zároveň Talon často je nucený jít pro Tiamat víceméně ve všech případech pro to, aby zvládal pušovat tu linku, a což teda... Když spočítáš, kolikrát používá kvéčko, ať už na push, na lázitování nebo na tradování, tak 10 many ho malinko bolí. Co ho bolí ale asi trošku víc na těch úplných early levelech, tak je ten heal on kill, protože ten je na prvních levelech prostě poloviční. Ve výsledku zůstává stejný, byl 71 na levelu 18, potom to klesá jenom na 70, takže ten heal je tak malej v late game, že už je to docela jedno. Ale z počátku hry prostě to Talon malinko pozná. Bude o to stát malinko víc many a bude dostávat malinko méně životů zpátky, což se prostě, ať se to Talon hráčům líbí nebo ne, znovu projeví na nějakým tom jeho win rateu, byť úplně malinko bych řekl, úplně malinko, ale trošku projeví. Pořád je Talon ale skvělá solo queue mašina, nemyslím si, že tohle je něco, co by to vyloženě změnilo. Jak můžete vidět, v podstatě všechny změny, když nebudeme počítat nějaký ty zásadnější, což v tomhle případě jako zásadní změnu já beru Hecarimovo kvéčko, který nemá cooldown a bude o dost silnější, to jsem nechtěl, ježišmarja. A zásadní změnu, jak je považuju to E za Lux, tak víceméně možná i ten Fiddle. Ty změny jsou relativně jemný, malý a jenom tak jako mají trošku dorovnat a mají jenom dorovnat v podstatě ty winratey těch hrdinů tak, aby se víc blížily těm 50% a na většině Elu. Tak, a teď tady změny Marksmenů, pojďme na to. Já už jsem několikrát říkal svůj názor na Marksmeny a rozjíždí se to v podstatě neustále, ať už na Twitteru, na Redditu a tak dále. A někteří lidi tvrdí, že Marksmeni jsou teďka slabí, někteří tvrdí, že botlinka je slabá, že to není o Marksmenech a pořád se to tak nějak mele. Já souhlasím s tím názorem, že v podstatě hrát Marksmeny je teďka podle mě nuda. Jo, tím bych začal. Já si myslím, že prostě hrát Marksmeny je hrozná nuda. Mě to teda nebavilo nikdy, jo, ale myslím si, že i pro Marksmen hráče je to nuda. Je prostě Marksmeny už nechce hrát nikdo, protože je to prostě nuda. Tím bych začal. Marksman Impact je naprosto gigantický od určité minuty hry, ale do té určité minuty hry a za mě je to způsobený hlavně jako velkou sílou supportů a taky designem, který supporti v posledních prostě letech mají. Tak vlastně Marksman je hlavně jako zastíněný těma support hráčema. Nikoliv tou svou rolí jako takovou. Jo? Ono, když se otočíš, jak to bývalo dřív, tak Marksman většinou spajkoval daleko dřív. Na dřívejších itemech už byl silnější. Neměl ale protektivní itemy, měl jich hrozně málo. To znamená, že Marksman si málo kdy mohl dovolit stavět něco, co by mu pomohlo přežít. Většinou prostě stavěl full damage, ale ten damage dával. A dával ho od začátku v podstatě, jo. Po prvním nákupu už ten damage byl u draka relevantní. Ale dostával furt IKáčka od Assassinů. A to zase byla doba, kdy všichni Marksmeni brečeli, že se proti Assassinům nedá hrát. Krajot k těm změnám trošku přistoupil, že jo, máš tady ty variability těch různých buildů, máš tam ty Phantom Dancery, ty štíty, tady tyhle ty věci, ale zase prostě ten spike toho poškození přichází o dost později. Jeden z rajotiáků se nechal slyšet, že si myslí, že nebo respektive podal vyjádření jeho osobní, ne ve jménu jako Riotu, ale jeho osobní vyjádření bylo takový, že Marksmeni jsou hrozně broken od určité minuty hry a že je to záměr a je to právě kvůli tomuhle, že v early jako nemůžou hrát. S čímž já jsem se trochu stotožnil, ale odpověděl tam jeden hráč a to byla docela zajímavá odpověď. A že víceméně je to kvůli tomu, že ta role má nízký playmake v podstatě, jelikož ty nemůžeš jako házet moc věci do predikcí, máš většinou minimum skillshotů a vlastně jsi založený na tom, že mačkáš right-click a dodžuješ spely, tak je jasný, že ten tvůj hrdina musí být silnější, protože ten output musí být tvůj silnější než soupeřící, že jo? Protože ty vlastně jdeš vole mačkat pravý tlačítko, musíš být silnější než on v tomhle hledisku, dává to smysl. Zároveň ale podotknout, že si nemyslí, že problém je v Marksmenech jako v takových, jako spíš v botlince, v tom, jak fungují pláty a v tom, jak fungují teďka aktuálně supporti. Myslím si, že pravda je někde tak jako na půl a souhlasím s tím, že když si vezmeš třeba Lušna na midlane, tak jeho playmake potenciál je daleko větší než Lušna na botlane. Když si vezmeš Lušna na botu, jaký máš možnosti? No jako sem tam se ti něco povede, jo, vymyslet sám, ale přiznejme si, jako pokud hrajete Marksmana, víte, že je to o tom, jestli ten tvůj brom trefí to kvéčko, nebo netrefí to kvéčko. Jestli ten tvůj brom flashne dopředu s tou ultimátkou a otevře ten fight a ty se schováš za něj a pustíš tam ten Kalin. Jo, že vlastně z velké části je ta botlinka limitovaná tím, co vytvoří ten support. Ono to tak má být, jo, ale možná
to je právě ten faktor, který marksmeny nudí. Protože jsou si vědomi toho, že vlastně, víš co, když to připodobním na Mid, protože Mid je vlastně druhá duolinka, ať se vám to líbí nebo ne, Mid prostě tak úzce kolaboruje a musí jako fungovat s junglí, že to vytváří druhou linku. Ale rozdíl je v tom, že midlaner vzhledem k tomu, jak funguje jeho kit, že je na té lince sám, že je na tom levelama dobře, tak když přijde jungler, tak ho buď to dokáže obehrát, dokáže mu utíct, nebo dokáže i sebrat třeba solo kill a vlastně byť jak kdyby... Třeba když ho jungler kempí, tak ta midlane je hrozně těžká, je to úplně v piči, tak se furt dá něco vymyslet. Furt se tam dá něco zahrát na tom midu. Na tom botu to tak úplně není. Jo, tam ten marksman má prostě svázený ručičky. Protože ho outtrade ne každý support. Protože runy, které jsou teďka v early silný, tak ti supporti prostě mají k dispozici a posílí ten jejich kit, který musí být v základu silnej, protože neskaluje tak dobře. A... Tím pádem, jak kdyby, já vidím tu pravdu někde jako uprostřed. Vezmeš Lushna na midlane a můžeš dát solo carry. Od začátku hry dáváš playmake, dodžuješ spely, snažíš se opoukovat, jsi prostě nepříjemný a jsi hrozně strong. Vezmeš Lushna na bot, jsi pořád strong early marksman, ale se svázanýma rucema a táhne tě support za ruku a ty čekáš, co on udělá. A najednou zjistíš, že marksman role je do určité fáze v podstatě jenom reaktivní. A není proaktivní. To už jsem vám říkal několikrát tady tohleto. Ty vlastně jako marksman reaguješ na to, co vytváří tvůj tým a následně se snažíš maximalizovat poškození, který tvůj tým je schopný vytvořit. Skrze tebe. Proto pro tebe jdou zdroje. Aby tys byl ten, který stojí na místě a dělá tohle. A kdo toho nakliká víc, vyhrál. A neumře u toho, že jo? Ale takhle to lolko v podstatě má být. Problémem ale zůstane, že ta role je najednou nudná a je v early prostě slabá. Takže Riot přišel se zajímavou strategií, jak vlastně marksmenům tady tuhletu fázi pomoct překonat. Jsou tam dvě zásadní změny, na které se podíváme. Oni jsou tady zaprvé změny na itemy, což je změna zeal itemu, protože zeal item není cost efficient, to každý ví. Prostě zeal item kupovat je vole pain in the ass, ale stavit ho musíš. A je tam změna na životy, protože marksmen v podstatě v tenhle ten moment teda, v těch počátečních fázích, tím, že vlastně není schopný vytvořit playmake, jenom tancuje spely a mačká pravý tlačítko většinou v early game, tak vlastně jak kdyby toho playmaku nemá tolik a ty situace, který je schopný klačnout, tak jich je hrozně málo. Uvidíme, jak moc tohle to pohne s botlinkou a jestli třeba hrát marksmeny bude zase o něco větší zábava. Já si myslím, že marksmeni prostě nejsou slabí, jenom jsou prostě slabí ze začátku. Jo, to je všechno. A tím pádem i jsou nudní. To už je zase napojený na ty supporty. Si třeba stojím furt za tím, že supporti jsou nepřiměřeně silní. Jo, ale prostě řešení teďka není podle mě nerfnout supporty. Řešení je buffnout marksmeny, což chápu. Asi přistoupit k tomu pozitivně. Jo, ale prostě dokud prostě support bude schopný v early game vytradovat marksmena, dokud support bude schopný vlastně marksmena jako z začátku v podstatě pomalu zabít, tak ten marksman prostě nebude mít zábavnou linku. Nebude. Jo, bude to prostě nuda, budeš prostě čekat. Podle mě to nic nezmění, prostě nerf supporta, říká to každý ADC. Mně se líbí, že to zkouší bez toho. Jo, protože pak se zase dostaneš do fáze, kdy prostě support hráči budou chodící vardy, to taky nechceš. Je tam prostě... Já dám 3 autoataky supportovi, on mě dá jeden spell, 0 autoataků a dá stejný damage. No, to tak je, prostě. Jo, nevím, no, jako... Nejdůležitější je, aby jsme se vyhnuli tomu, že bude range support meta. Jakmile je range support meta, což už teďka vole jsem měl pocit, že je takový náběh jenom na range support metu. V kompetitivu vždycky range supporti se budou hrát trošku míň, než v solo queue. Ale jako v solo queue se teďka hraje Yumi, Lulu a Janna. Jako hlavně Nami. A jakmile se hrajou tady těhletí čempové, tak je to prostě velký špatný. Já říkám, jakmile se nehraje Alistar, tak mě to nebaví, ten bot. Jo, jakmile se bude hrát Alistar, tak klidně půjdu hrát bot, vole, půjdu supportit, mě je to jedno. Jo. Dokud se nehraje Alistar, tak se nebavím s nikým. O botu vůbec, to je jednoduchý. Dobrý, tak se na to teda pojďme podívat, no. Base health je teda zvýšený pro víceméně všechny marksmeny. Pro Aphelia je to 30, pro Ashe je to 40, pro Caitlyn je to... Je to jenom 20, ale tam má gigantický range. Pak je tady base health growth, to znamená vlastně ty životy jak rostou. Tady je třeba jenom o 2, což jako ve výsledku, nebo většinou je to jenom o 2. Asi všude, hádám. Což jako když si spočítáš, tak je vlastně pár drobných levelů navíc s tím, jak prostě leveluješ. Jako.
Teda pár levelů, pár HP navíc, jak leveluješ. Ale to je docela irrelevantní. Jako tam jsou nejdůležitější ty base healthy. Jestli pak budeš mít prostě, já nevím, plus 44 nebo plus 40, to už vem čert, důležitých je těch 40, že tam je. Takže 30, 40, 20, pro Dravena 25, 26, pardon, a víc dokonce, pardon. Jsem to, vole, podcenil. Dokonce je tam 1,30 pro něj. A 30 pro Ezreala, Jhin, Jinx, nemá to cenu všechno číst. Je to prostě rozpětí nějakých 20 až 40 HP navíc, plus 2 HP za level pro každýho Marksmana navíc. A kamže třeba, že vůbec nedostávají, zajímavý. OK, takže Lucian, Kalista, Vayne a Tristana nedostávají životy. Vůbec nedostávají tady ten buff, ti dostanou něco jiného, koukám. Pasivka od Luciana, second critical strike, ze 75% na 100%, to znamená Lucian crit build, je v tomhle případě zase o něco lepší, protože bude produkovat přes critical strike větší damage. Ve zkratce, když si vlastně critnul za Luciana, tak ten první hit dal plný damage, ten druhý, pokud vím, tak dal redukovaný. To by mělo znamenat tohleto. Teďka ten damage zase bude 100%. Takže docela solidní buff pro Luciana, i nejenom pro úplnou early, ale i pro pozdější fáze, kdy se to na tom trošku projeví. Solo laner changes, ok. Kalista. A její magic damage z target max HP zvýšen a W nestojí manu. To znamená silnější pasivka v early game jenom. Ale docela vorosty, vole. Kalista maxuje Qčko, že jo? Maxuje Kalista Q, ne? Nebo maxuje V? Nebo E? Qčko je oštěp, E je rent, tak asi rent maxuje, ne? Včko se snad maxuje až jako poslední. Q píše, Aleš. Takže Aldo, maxuje se Qčko a pak Ečko. Jestli se maxuje Q a E, tak to znamená, že W necháváš jako úplně poslední spell, který maxuje. Což by znamenalo, že tam v podstatě dlouhý levely budeš mít docela solidní buff. Ať už 4% úplně z začátku, později to bude potom 3% a postupně ten buff vlastně úplně jako odezní, jakmile Kalista vylevlí na 18. Q, E, V nedáváš... V nedáváš ani bot, proto to buffujou. Jo, takhle dokonce. Ulala, ok. Jsem nevěděl, že je to až tak k hovnu. Ale pamatuju si, já jsem ještě jednou nedávno hrál Jhina, že jsem si vůbec nevzal trepky třeba, jako. Se taky hrávalo z začátku, když vyšel Jhin, že jo. Jenom deadly flourish a granátek, vole, a nebral si trepy. Takže 4% a docela příjemný buff pro W od Kalisty a myslím si, že minimálně jeden rank se do toho teďka asi vyplatí vzít. Uvidíme, jaký teda bude výsledek. Tumble attack, nebo tumble basic attack bonus damage, neboli jakmile hodíš kotol, tak následný damage a je zvýšen u Vayne o 10% a nezáleží na tom, jaký, na jakém ranku budeš mít spell, což v podstatě znamená, pokud já se nepletu na Vayne, už jenom vzhledem k tomu, jak jsou silný vlastně teďka na ní, nebo co se na ní teďka itemizuje, tak se Qčko maxuje až jako druhý. To znamená, že je to docela příjemná změna pro ní. Tohle jí malinko pomůže. No tak dát extra bot do Q dávalo větší damage než V, takže to bylo hodně govno. Tak to chápu plně. To chápu. Rampage Arctic, děkuji ti moc za dva giftnutý suby, pane. Tam tady dva nový členy. Stipiho a Duvun. Díky moc, Rampage. Vayne je ale pořád hrdina, který má úplně stejně vyrýsovaný ty slabý stránky. A tady tohleto upřímně možná trošku zrychlí její jako křivku a sílu růstu a taky její sílu v late game, ale i když je to total attack damage, není to bonus attack damage, takže to jako půjde cítit hnedka od začátku té hry, ale samozřejmě ta síla jako poroste hlavně pro Vayne a v tomhle hledisku, protože pořád jsou tam prostě procenta. A je potřeba zmínit, že Vayne má sama o sobě už jako silný late game, jo, tam vůbec nejde o late game, tam jde jenom o to, že prostě Vayne jako... To prostě to Vayne, že jo, co ti na co mám říct, jako, než Vayne, no, tak budeš mít těžkou linku, no, to je jako... Tam jako vůbec nejde o to, jestli Vayne dává v pozdějších fázích damage nebo nedává. Ok, Tristana dostává base attack speed ratio. Což pro ní nebude vůbec a... Vůbec nic špatného, otázka je, jak moc zásadně to změní, to jestli se Tristana hraje nebo ne. Já bych řekl, že možná jí to i dost pomůže, protože ona přece jenom z začátku nejvíc poškození získává z toho, že útočí v moment, kdy ti nahodí bombu na hlavu. Tady tohle to jí pomůže vlastně aplikovat ten damage té bomby o něco málo rychleji. Takže tohle je příjemný, ale ten rozdíl je docela malej, takže uvidíme, jak moc jí to pomůže. Tady u Tristany musíš být vždycky opatrný, aby se pak nehrála na midu. Ona jak prostě scaleuje s levelama, to je prostě peklo. Jak máš Mark, prostě Marksman, to je podle mě hrozná chyba. Jako Marksman nesmí podle mě scaleovat s levelama, ať si prostě každý říká, co chce. On musí scaleovat s itemama.
Jakmile prostě Marksman scaluje s levelama moc dobře, a ne s goldama a s itemama, tak máš prostě jako gigantický problém s tím, že se bude abusovat na midu. Ale zrovna Tristana toho byla ukázka, ale je pravda, že pořád jako jsou silnější picky na mid, jo. Ale musí hrozně opatrně s tou Tristanou, jako. Musí strašně opatrně, ona má prostě gigantický potenciál 1v1 a proti čempům, který mají z začátku velký cooldowny, jako to je. Jak. A Felios je nejvíc broken ADC at this moment a dostal HP buff, což je jeho největší slabina. K tomu staví dva zíl itemy, který občas dva dostali buff. No, dobře. Budíš. Divná bruska, ale budíš. V pořádku, uvidíme, no. Tak když tak Aphelios půjde do permabanu, že jo, co si budem. Když tak půjde do permabanu, Aphelek. Kaiza má teda ještě buffy předtím, tam nějaký, tady má tohle, ale ty buffy jsou relativně malý na tu Kaizu. Co a v pohodě to jí za stolek nepomůže. Kaiza, jakmile má 50% winrate, tak je broken, to stejný jak zájas, no. Ale jsou hrdinové, který mají 48% winrate a furt jsou silní, takže musí jít na 46. Kvákali trošku, no. A jdeme na ty attack speed itemy, který teda nějakým způsobem mají pomoct marksmenům spajkovat dřív. A 2% na movement speed, ne na attack speed. Oh my. OK, já myslel, že budou buffovat attack speed, ne movement. Jenom dobrá, takže marksmeni budou rychle pičet, takzvaně. Dobrá, v pořádku, může být. 2% movement speed, to marksmenům přeju. Ne, v pohodě, to se mi líbí. Jako možnost prostě kajtovat, možnost dávat playmake, sidestepovat, je přesně to, co oni prostě potřebujou. A to, co tvoří a odděluje dobrýho marksmena od špatného marksmena. Co nás nebaví, je prostě to, co promíjí chyby u téhle role v pozdějších fázích, no. Tohle je super, pokud to znamená, že bude moc líp dodžovat prostě pele a bude se rychleji přesouvat na mapě, tak si myslím, že na tom není nic špatného. Tohle je fajn. Ještě mu samozřejmě nesmíme zapomenout posadit Yumi na prdel. Jo, to v první řadě. Janu na top lane, aby měl ještě bonus movement speed, když za ní poběží. A bude to super, podle mě. Bomba. Jo, tam vlastně cílem bude, že když po tobě vystřelí věž, tak tomu tu redditu musíš utíct do báze. To je cílem Riotu teďka. A 3 Cloud Drakey samozřejmě nesmí chybět. A pohodinda prostě. Ok, nějaký změny teda pro Cassiopeu. Což jsou v podstatě asi jako poslední změny, které jsou relevantní. Pak se podíváme ještě na Aram Balance Changes, protože ty ovlivní 1v1. Jenom tak mimo jiné. Ale Cassiopeia dostává teda VFX, neboli Visual Effects Updates. To znamená, že některé její spely teďka budou vypadat malinko jinak, ale z toho, co jsem viděl na YouTubeku, tak by to teďka mělo být všechno přehlednější, jednodušší a jak kdyby je to hezčí prostě. Jo? Ona je dost outdated a někdy není úplně přesně vidět, co, jak, kde a kam kástí, kdo má poison a kdo poison nemá. To je za Cassiopeu někdy docela těžký. A kolikrát vznikají diskuze, jako to jsem trefil, to jsem netrefil, kam to háže, vole, a tak dále. Tak uvidíme, jak tohle to vypimpili, jak si s tímhletím poradili, ale tohle to je samozřejmě fajn. Aram Balance Changes, teda tady se můžete podívat, jaký hrdinové budou silní a budou silní teďka na 1v1. Nerfnutej Ziggs, Varus, Teemo, Lissandra, Galio na Aramu. A říkám na 1v1, protože většina lidí hraje 1v1 na Aramapě, jo. A Jarvan, Riven a Yorick jsou zase buffnutí pro změnu. A Urf Balance Changes. Oh, jdem se podívat, co bude broken. Co nám buffnou? Tomkent. Oh, Tomkent plus 30% damage a dostává o 30% menší damage. A plus 10% healing a plus 10% shielding. Okay, čas zase vytáhnout Tamkenče na Urfu. A Vayne bude dostávat o 5% menší damage. Zajá to stejný. Nic moc zajímavého. Pantenol o 10% větší damage. A nerfy. Akali, Camille, Ivern, Kesserin, Lucian, Maokai, Ornn, Qiyana, Set, Shaco, Talia, Uder, Volibear po reworku. Yumi. What the fuck? O 100% větší cooldown na Ečko. Prostě za Yumi na Urfu teďka budeš mít pomalu větší cooldown na heal, než na Summoner's Riftu. Tady jsou nějaký bugfixy ještě na závěr a jak jsem říkal, tři nový krásný. Oh.